Takže zdravím casting na Asia Express, tohle Emil, Emilově 40. Emil, představ se. Nazdar, já jsem Emil. Studuju tady s mým chabříkem územní plánování. Mám vystudovaný pediáček, pořádám mistrovství fotoskopu. Mám dvě děti. Je tu Petru, kterou to všechno občas šve. Ale jinak to tak všechno nějak běží, jo. A samozřejmě, kurva jsem neřekl. Strašně Asia Express! Emil nemluví prostě samozřejmě. No, já jsem David. My jsme s Emilem spolužáci tady, jo. Vyrazili jsme tady na výlet do Madridu. Teď teda jdeme pryč. Ale jde o to, že bychom se strašně rádi přihlásili, protože Emil je ten zkušený, jo. Že mi prostě, jak jsme to nazvali? Chceš mě naučit prostě, jak se to dělá, že? Je to tak. No a takže tak spolu putujeme a chceme. Jestli někdo Asia Express vyhraje, tak jsme to my!